Pane Hapale, dnes to bylo hodně hořké, přesto své hráče můžete chválit až na jednoho. Tak já nebudu chválit asi dneska žádného hráče nebo většinu, i když to byl dobrý zápas znovu, protože si myslím, že jsme Slavii minimálně 4 situace darovali. Už ty první půli jsme mohli dostat gól úplně z jiné situace, která by byla, řeknu, zasloužená pro Slavii, ale dostali jsme góly dneska po hrozných chybách. A i když jsme 2 góly dali, myslím si, že tam se to lámalo někdy za stavu 2-2 druhé půli, kdy Šehič trefil tyč. A pak jsme ze standardky dostali gól a ta čtvrtá chyba byla samozřejmě Tanko, který nás nechal v deseti a to už bylo po zápase. Byl i ten gól do šatny šíleně laciný? Bylo to z autu, vlastně normálně hrát, normální situace, která se dá ubránit, jako se mi teďka mluví trošku emoce, ale to jsou školácké chyby, tam musíme ten osobní souboj vyhrát. Ale v tomhle tom byla Slavia lepší. V osobních soubojích určitě vyhrávala je, nebo většinu těch osobních soubojů vyhrávala a my jsme v nich byli druzí. Nicméně, ale odehráli jsme dobrý zápas, měli tam dost situací, střelili jsme 2 branky, ale bohužel to nestačilo. Čím si vysvětlujete ten Tankův zkrát a co mu řeknete? Nevím, ještě jsem s ním nemluvil a ani nemám teď chuť to nějak řešit. Jak byste zhodnotil celý podzim? Tak já myslím, že 27 bodů je dobrý počin, když jsme nechtěli mít 30 dneska po dnešním utkání do té jarní části. Včera zaváhali soupeři, zůstali jsme v té první šestce, ale je před náma hodně práce, protože si myslím, že pokud chceme pomýšlet na vyšší příčky, bude muset bodovat i s těma nejlepšíma, ať je to, když to řeknu, Plzeň, Sparta nebo Slavia. Těšíte se teď aspoň na mentální odpočinek během Vánoc? Tak já myslím, že si všichni těší, nejen my, ale i hráči. Byla to dlouhá půlsezóna, máme prakticky necelé 3 týdny volná, takže si myslím, že se nadechneme a zhůru do práce.